stranu státního rozpočtu a dělat všechna opatření, která jsou možná, aby jsme zvylepšili tu bilanci České republiky. A pokud to neuděláme, no tak potom inklinujeme k Řecku. Pak budeme inklinovat k Řecku. Teď je opravdu potřeba říkat, že se dostáváme do řecké spirály, protože tam se v posledních dvou letech nastartovaly obrovské restrikce. A má to dopad ten, že, a teď nechci mluvit o mentalitě Řecka. Tak počkejte, vláda zase ale je ještě o krok tedy zpět, protože říká, že nechce se dostat do té řecké situace, proto hlavně chce hlídat veřejné rozpočty. Rozpočty, ano, tomu rozumím. Ale nemůže se soustředit jenom na výdaje. To je totiž ten... Tak chci říct, otázka podpory růstu a debat, které se teď týkají škrtů a nastartování ekonomického růstu, to je samozřejmě široká věc v celé Evropě. Promiňte, ještě jsem se chtěla zeptat na jednu věc. Tak dnes se křičilo, plivalo, pohlavkovalo, odešli jste z tripartity. Co jste dělal pak, než jste přišel k nám? Nešel jste na pivo s ministrem Kalouskem? No to je zajímavá debata. Nebudete, pane předsedo, myslet, že jsme zapomněli na to, že jste s ním šel na pivo po té demonstraci na Václaváku. A tenkrát jste řekl, my musíme spolu hovořit. Takže hovoříte spolu nebo nehovoříte? Ne, počkejte, samozřejmě hovořím s každým členem vlády. Samozřejmě tam by stálo za to vědět, co jsme si tam říkali. A to já považoval za zbabilé a za zákeřné, že ta televize, která to natočila, že nepřišla k tomu stolu, což by bylo velmi zajímavé, kdyby se zeptala, o čem se tady teďkon baví. To by bylo zajímavé, a ne to natočit z křoví a prostě, a to, mně to připadá trošičku podlé a nízké. Jo. Ne, já nemluvím možná veřejné, o obsahu, ale veřejné. právě o té formě. Tak na jednu stranu odcházíme z tripartity, na druhou říkáme, že jednáme, ano, ale že se neumíme domluvit. Není to trošku divadlo? Ne, žádné divadlo. Já mám rád říkat věci z očí do očí. Tak seďte na tripartitě. Já vám znovu opakuji, že tripartita zklamala prostě. Že ten dialog, který se vedl na tripartitě, zklamal, protože jsme jednali s jednou částí, která byla hluká. Naráželi jsme na programové prohlášení, to byl fetiš. Když my máme programové prohlášení, přesto nejede vlak. No přece to není pravda. Když někdo sestaví koalici, má poměrně dost velkou většinu v parlamentu, sestaví vládu, má programové prohlášení, tak je Ale to neznamená, že se v době krize, která samozřejmě všechno ovlivní, a to negativně, že se nemůže něco změnit. Teď přece takovéhle věci nejsou dogmata. Ty by se měly vyvíjet podle toho, jak se vyvíjí celý ten prostor, ve kterém žijeme. A nejenom prostě říkat, my narážíme. Dokonce tam byla zajímavá věc, že když jsme tohleto vyčítali panu premiérovi, tak on nám sdělil přímo na té tripartitě. Řekněte mi, kdo vám tohle říká. A já ho okamžitě vyhodím. A já jsem mu na to říkal, pane premiére, ale vy to říkáte taky. Já třeba teď, pane předsedo, vůbec nevím, o čem konkrétně je řeč, ale narazím ještě na to fungování odboru, ano. Samozřejmě, na tu jejich stávající roli a na to, jak má vypadat nebo nemá vypadat právě ten svaz. Já vám řeknu, že Jaroslav Jarmír Dušek, předseda Svazu odborářů služeb a dopravy Radiožurnálu, řekl poměrně dost závažné věci, které se týkají fungování těch odborových organizací. Tvrdí, že řada lidí v čele odborových organizací dokonce umírňuje požadavky členské základny a skoro bych řekl, cituji, že může tady existovat jakési propojení na vládu a jakési, řekněme, hlídání si vlastních pozic. Tak když si toto poslechnete, když si vzpomenete na své předchůdce, kteří oba skončili v politice, tak se nemohu nezeptat, jestli si vyhlídáte nějakou svoji pozici nebo připravujete půdu pro nějakou jinou. Takže já napřed začnu u toho výroku, který citoval Jaromír Dušek, kde říká mnoho odborových organizací. Odborové organizace ty působí na podniku. Ty nemají s vládou vůbec co společného, takže tam je trošičku evidentní rozpor. A samozřejmě o odborových organizací, je to věc těch odborových organizací, je to věc jejich členů a je to věc lidí, kteří teda v tom odborovém hnutí jsou přímo na tom podniku. Takže tam byla mířena jakási negace. Tam jsem to já takhle pochopil. Mnoho odborových organizací. Odborové organizace jsou základní. Tak on to potom rozvíjel a dokonce uvedl základní tezi, že má pocit, že by to mohla být až polovina odborářů obecně, kteří nějakým způsobem fungují. Já nechci polemizovat s Jaromírem Duškem, my se známe 20 let, on působil v trošku jiném prostředí, železnice bylo vždycky takové zvláštní prostředí, kde samozřejmě i věci jako stávky se konaly jednodušeji než v tisíce podnicích, ať už to byly textiláci nebo kováci. Takže s tím nechci polemizovat, ale s tím letím já nesouhlasím, s tím, co říká Jaromír Dušek. Ale to je polemika, která by se měla vést hlavně teda uvnitř odboru. Nezamíříte tedy do politiky jako Richard Falbr, Milan Štěch? No tak tam určitě ne. Kam?
No, tam, do těchto stran nebo do tam, kam zamířili, ani do Europarlamentu, ani do poslanecké sněmovny, ani do Senátu. Což není úplně všemi směry vyjmenovaná politika. No, ještě můžete působit někde v regionu. No tak ani jako hejtman. Ani jako hejtman, takže politiku vylučujete. Vyjmenoval jsem 4 subjekty. Já si myslím, že to je dostačující. Umírňujete nějak hlasy členské základny? Ne, naopak, členská základna umírňuje vás? Já si myslím, že... Nedělo se to kolem debat o generální stávce? Já když mám říct svůj názor, tak zaprvé bych chtěl vysvětlit slovo generální stávka. Generální stávka je pojem, který znamená, že se všechno zastaví v téhle republice. Já tenhle ten pojem nerad používám, protože to je velmi silný tabák. Já samozřejmě si myslím, že v téhleté době by stávky měly být. Měly by být, protože ta vláda skutečně nevládne dobře a proto jsme také udělali to, co jsme udělali všechno, včetně ty demonstrace. Takže to je můj názor. Ale na druhou stranu je potřeba vnímat také názor těch lidí, které v těch firmách, institucích pracují, kde tam například, kde působí odbory, tak mají poměrně slušné zajištění nárůstu mest, takže jim se velmi obtížně jde do takovýchhle akcí, jako je stávka. Navíc jdou proti konkrétnímu majiteli. Není to státní firma, je to firma, kterou má určitý majitel, takže já mezi ty lidi jezdím často a vím, jaká mají na to mínění. Oni říkají, ano, jsme naštvaní, ano, nejradši bychom, ale z těch důvodů se jim zatím do té velké stávky nechce. A teď nemluvím skutečně o generální stávce, to je stávka za změnu režimu a já si myslím, že změnu režimu si tady nikdo nepřeje. Teda alespoň já ne. Ale přeju si, aby tahle vláda skončila. To je ano. Když se podívám na váš web, tak tam můžu citovat, co je posláním odborových svazů a ČMKOS konkrétně to právě má na první straně. Ochrana mzdových, pracovních a životních podmínek a práv zaměstnanců. Vy jste se teď spojili v platformě Stop vládě i s jinými subjekty. Neodchylují se opravdu odbory v České republice teď od té svojí role a od toho poslání? No, já si myslím, že se neodchylují. Víte, to, že se vytvořila takováhle aliance, to je dané tou společenskou atmosférou. A já si myslím, že je lepší, když se ty občanské iniciativy, včetně teda odborových subjektů, dají dohromady a hledají společně některé cíle a řešení, než aby tady začaly jaksi vytryskávat různé jiné iniciativy a oni pomaličku taky můžou začít. A bude to naprosto nekontrolovatelný jev, který si myslím, že žádná společnost a žádné společnosti neprospěje. Takže já jsem rád, že se to dokázalo propojit, byť teda samozřejmě v některých těch případech můžeme mít rozdílné názory, ale zatím jsme se dokázali shodnout alespoň na těch cílech, to znamená na té demisi vlády a na tom, že ty reformy, které odmítá mimochodem více než 80% lidí, a to by nemuselo být měřítkem, jo. Ale spíš je měřítkem to, že my skutečně v těch reformách vidíme velmi negativní vliv na celou tuhletu společnost a že by se dali dělat jinak. A my připravujeme teď materiál, který chceme do konce června dát dohromady a kdybychom chtěli představit české veřejnosti, jakou vizi mají odbory. Teď se zkuste vžít do role této vlády. Nejen, dejme tomu, z toho politického hlediska, ale z toho hlediska všeobecné situace, té ekonomické, kdy Angela Merkelová začíná připouštět, že tu může být dvourychlostní Evropa, kdy už se mluví nahlas o tom, že se i soukromé subjekty, banky, státy připravují na odchod Řecka z eurozóny, kdy už se straší spíš teď španělskou otázkou víc než tou řeckou. Kdyby tu vládla jiná garnitura, jiné politické strany, co by odbory dělali? Nebáli by se zase na druhou stranu, že stát naopak více, třeba levicová vláda, zadluží? Víte, nemáte pochopení pro vládu teď právě i v té věci, že modifikuje své reformy a že teda zkrátka, protože mám politický mandát, tak řekla, že v nich tímto směrem chce pokračovat. Víte, my zaprvé teda, teď se budu snažit být naprosto pinklich neboli přesný, my jsme nerozlišovali v minulosti, my jsme protestovali i proti Špidlově vládě, protestovali jsme čili proti levicové vládě. V době, kdy se začaly daňové závody, kdy levice podle mého názoru nepochopitelně přejmula retoriku pravice a začala snižovat daně. Žádný sociální stát se nedá budovat na dluh. A jestliže teda se